Patriku, máš za sebou premiéru v prvním útoku, jaká byla? Tak určitě jsem šťastný, že jsme nedostali gól, ale vlastně to vlastně já hraju vlastně tu obranou činnost v té první lani vlastně dozadu, takže jsem určitě rád, že jsme nedostali góla a že jsme jednoho dali ze štěstím, vlastně jsem za to rád, no. Jak je to pro tebe hrát s Pavlem Paterou, s takovou legendou? Tak určitě trošku nervozitka ze začátku byla, ale pak si myslím, že jsme to docela zvládali, já jsem se snažil a si myslím, že jsme to zvládli dobře, i já jako si myslím. Pokud se nemýlím, tak si zaznamenal první extraligový bod, svůj vlastně letos i vůbec, je to tak? Jo, tak určitě bylo to super pocit, když vlastně ta nahrávka to byla taková spíš vybojovaná, v rohu vlastně Patý to potom krásně nahrál Kabelkovi a ten vlastně zakončil. Bohužel jsme nezvítězili, jeden gol nám scházel, nebo respektive, co scházelo k tomu, aby jsme tady dnes budovali? Tak já nevím. Kromě toho gólu, pardon. Asi teda ten gól a asi dát gól v přesilovce, no. Vlastně teď jsme tam ke konci měli hodně šancí, škoda, že jsme je neproměnili, no. Střel bylo přitom hodně. Prosím? Střel bylo přitom hodně, některý teda šli mimo bránu, ale měli jsme fakt hodně šancí, no, který jsme neproměnili a to nás stalo ty body tady.